Ahoj, rád bych vám představil lyžařské brýle Scott LCG s unikátním systémem výměny zorníků. Výměnný systém umožňuje lyžařům měnit zorníky rychle, přímo na svahu, podle počasí, které v daném okamžiku převládá. V základním balení najdete dva zorníky do různých světelných podmínek, včetně tvarovaného pouzdra na náhradní zorník. Kromě snadné výměny zorníků umožňuje skeletonová konstrukce brýlí s integrovaným fit systémem vlastní nastavení tvaru rámečku. Brýle jsou určeny pro střední a větší velikosti obličeje. Pásek brýlí výborně drží na přilbě díky silikonovému proužku. Na vnitřní straně rámečku je použita třívrstvá pěna, ta vám zaručí maximální pohodlí a přilnutí k obličeji. Dvojitý sférický zorník Scott OptiView zaručuje výbornou viditelnost bez zkreslení, odvětrání zajišťuje ACS systém a vnitřní strana zorníku je ošetřena proti zamlžení no fog úpravou. Brýle můžete objednat na našem e-shopu anebo je přijít zakoupit přímo na prodejnu.